vidím. Bacha, budeš to silně nás vybourat. To jako... Ne, já už se tak počůrám, ale to strašně hrncá. Ale ti, Ani sáci na to ne? Vypadnete. Jo? Za tebe mi jdeme s sebou. Jej! Nejede. Já bych si teď nestihla zastavit, jako kdyby někdo vyspad. Jo, protože nedošel až na brzdu, jo? Stoupnu na brzdu, tak skáknu a Pavlíkovi na nohy. Leňa jede, Leňu, řekni něco, tvé zážitky z jízdy, Leňo. Tam nemlí, ona nemá kapusu. Ani, co ty nám povíš? Super, to prší, jedeme po rovině, jsi ožralá. Soňo, a ty? To je jízda jako praso.